Do pohybu! A vystřel! Dobře, Juro, nevadí. Sam! Pojď! Zajď tam! Bez faulu. Zavěď! Pojď ještě! Pojď to zvedáš! Srovnej! Přijímá ho zpátky! Ne takhle! Pojď, Karlos, pojď, a dej mu to tam, ano! A pojď, Lumíre! Pojď, střel! Ale dobrá akce, chlapi, výborně! Pojď, Chlapi, zase jsme daleko od nich. Oši je tam sám, ale jo. Bez faulu. Jojďo! Neví! Prosím tě, Jojďo! Zumba, proč se nepopřete do prdě? Jo! Nabídka! Sam!
do Hana, naběh, pojď! No, škoda, nevadí, dobře Carlos, nevadí, je to zakončený. Dobře, Lumas. Dobře, a pojď, Marťas! Tomáš, zase jdeš zbytečně do kličky. Předržuješ zase ten balón, když ti to říkáme furt. Super. Tak, už jdu naběhnout. Dobře, dobrý balón, výborné tím, kudo. Čas! Nevadí, Luky. Dobře. Pojď, Luky. Prsten střed. Prsten střed. Baby. Jarda. Bez. Tady on, máme výhodu! Nevadí, hele, musel to odehrát. Dobře, pojď, nabídka. Lukáši, přitaženej, pojď, jo, ruky. Pojď,